Moje máma mi říkala, že život je jako bonboniéra, že nikdy nevíš, jaký kousek si vytáhneš. A já vám říkám, že knížka Neobvyklý typ je jako bonboniéra. Jedná se o literární debut Oscarového herce Toma Hankse. Rozmanitější sbírku povídek jen tak nenajdete. Povídek je v knize hned 17 a liší se nejen obsahem, ale také formou. Kromě klasické povídky se tedy setkáte i například se scénářem nebo s novinovým článkem. Doufám si tvrdit, že po přečtení povídek pana Hankse budete chtít víc, a tak doufám, že nepřestane psát a brzy se budeme moc těšit na jeho další počin. Hezky se bavte.